Dobrý den u dalšího rozhodu Deep Talks dneska s Marí Šabackou. Ahoj, vítej. Ahoj. A na zdraví. Náme si zase zelený čaj, ať jsme hezky rozpovídaní. Děkuji, děkuji. Já si dovolím tě představit jako bioložku, jako výzkumnici polárních oblastí. A já jsem se tě ptal, kolik jsi dohromady v sumě v součtu strávila za polárním kruhem a říkala jsi mi, že Kolem dvou let. Hmm. Takže jaký to je za polárním kruhem? Co tam je jiného? Jak se tam žije? No, tak je tam ten polární den nebo polární noc. To znamená, že tam buď zažiješ těch 24 hodin světlo nebo 24 hodin tmu, pokud tam nejdeš zrovna v nějakém tom období, kdy se to, kdy se to mění. Nemáš tam stromy, často nemáš tam moc barev ani moc vůní takže je to tam takový, takový jiný, no a to prostředí je trošku extrémnější, no musíš pejt jako, musíš trošku počítat s těma elementama, s tím, s tím počasím a s tím prostředím. Tam, kde jsi byla, tak teplota byla kolik, co co a? A tak já jsem na hodně míst, ale nejméně jsem zažila teplotu asi minus 40 stupňů. Jo, to si plivneš a cinkne to, ne? Skoro. No, víceméně, no, už se nemůžeš hmm. moc jako dovolit čura venku, nebo, nebo no. si prostě sundat nějaký, jako něco, nějak, nějak si odhalit nějaký části kůže. Hmm. Polární noc na lidi působí depresivně, tak jak jste to zvládala, jako když tam byla v těch temných částech roku? Já tam zas tak moc, právě v těch temných částech roku nejezdím. Já jsem zažila spíš ty přechody a takový už vlastně to nejvíc, co jsem zažila nejtemnější, je, když je třeba širokolem 11 až 1 a zbytek je tma. A no, musím říct, že. As, jako, asi bych měla tendenci jako hodně spát, mm -hmm. protože zase naopak, když jsem tam v to léto a kde je tam pořád světlo, tak jak, já jsem takový velký spáč, ale tam mám pocit, že jako to ani nepotřebuju, že jako by yeah. potřebuji dost no té energie. Ale ty místní obyvatelé, třeba na Špicberkách, kam jezdíme hodně, že máme základnu, tak ti to milují tu temnou sezónu, protože je to jako by ten čas, kdy si konečně můžu jako trošku odpočinout, že v létě jdu tak na takový ten max. Je tam hodně turistů a hodně socializujou a tráví čas jako mezi sebou. Uh -huh. A co přesně tam zkoumáš, kdybyste to měla vysvětlit? Dobře, tak úplně zjednodušeně já zkoumám život v ledovcích, nebo život v ledu a sněhu. A život ten, který jakoby, uh, je živej, nebo i ten zmrzlej, jako co tam třeba byl historicky? Asi obojí, ale hlavně se soustředím na ten, který tam je teď aktivně a na ty organismy, které tam jsou doma. To znamená, že dneska mám něco, co tam třeba jako skočí na ten ledovec, někde tam chodí, jako třeba nějaký tučňák nebo tuleň, protože to není ledovcový zvíře, jo? to je jako mořský zvíře. A to, co najdeme na ledovci nebo třeba pod ledovcem, jsou jenom mikroorganismy, od mikroskopických zvířátek až třeba po obědy. No a takový to, jak teďka nedávno vyšlo, že někde v Rusku v tom permafrostu, jakože to rozmrzlo a nějaká. Tisíce let stará breberka se tam uvožila, tak to zkoumáš taky? No, potenciálně ano. Já e, jsem dřív, jako jsme zkoumali třeba věci, když jsme šli do minulosti, teď teďko na takovýhle granty nemám. Ale samozřejmě tím, že ty ledovce ustupují nebo, nebo třeba rozmrzá právě ta trvale zamrzlá půda, tak samozřejmě vytávají i nějaké starší artefakty, e, i třeba nějaké poklady nebo právě třeba nějaké mrtvoly, které se nerozkládají ani v tom ledu, ani v, ty, ani v té půdě. A, a, i v těch můžou být třeba nějaké braberky. Co si vzpomínám, takže tam ně, někdy něco dostálo a našli nějakou takovou, jako já, podle nějakou bičíko, jak to vypadalo, takový, jako nějaký... Jo, jak Alenka Šilerová o tom psala, ten a, vířník. výřník. Výřník, ano. Ano, výřník. <laughs> tak k tomu se vrátíme. Já mám dokonce i takový tý na Facebooku. Jo, jo, tak k tomu se může vrátit. To byl ten výřník v tom jezeře. To byl v Bajkalském jezeře. Jo, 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 jak našli v tom ledu. A božil. Ano, a to je, ono se to jmenuje Piavenka, ten výřník český no. dokonce. To tam necháme, to je dobrý. No, no, no. To to jsem na Alenku Šilerovou. No, no, no. Takže výřník že... z bajkalského No, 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 jezera. to je výřník. A vířníky my máme na Lodovci, ty my zkoumáme, no. No, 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 taky jako rotifera, no. Tak to mě hrozně jako zaujala, že ona vlastně jak, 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 jak Ona to tam nějak říkala, jako vzpomíná na ta rána já, v době mladého paleolitu. Já. Jo, jo, tak já si to mě toho hrozně jako zaujala, ta báseň, že i, jako, že i uh, paní ministrně čte vlastně vědecký články nebo zkoumá takovýhle. Jako, Myslíš, že si to psala sama. Uh, to nedokážu odhadnout. Hmm. Tak uh, já vím, že teďka občas zabrušuješ i, i do politických témat. Te, teďka směla ten tweet, uh, že Miloš Zeman je dokonalý kompas. Akorát vždycky ukazovost 180 stupňů jinam nebo něco na ten způsob, mělo to tisíce lajků na Twitteru. Jak to přesně znělo, vzpomeneš si? Já myslím, že jsem říkala, že co, čeho si nejvíce cením na panu prezidentovi to, že on je takovým, pro mě takovým jako stabilním kompasem v těch bahnitých vodách té české politiky. Že kdykoliv si třeba u nějakého tématu nejsem jistá, nebo prostě nevím, protože to nestíhám sledovat, tak se kouknu, jak se k tomu vlastně staví hrad a jak se k tomu vyjadřuje a nejenom teda pan prezident, ale třeba i te, tého okolí a vlastně otočím to o 180 stupňů zpět a Většinou tam směřuje ta střelka jakoby té pravdy nějakých těch vyšších morálních hodnot a, a tak. no, že, Takže pokud pan prezident jako na ně, do někoho hodně tepe, tak je to většinou nějaký slušný člověk. <tějí> <tějí> Bohužel, uh -huh. no. To je jako, vy, do, docela paradox, že musíme říct v takovéhle době. Uh, já se o politice nechci za stolik bavit, protože máme důležitější témata k rozhovoru. Ale uh, tenhle díl bude vycházet někdy kolem, kolem voleb. A jak, jak to vidíš? Jako... Z, občas to sl sleduješ, komentuješ, tak kdyby jsi měl dát tip? Vidím to depresivně. Na jednu stranu, tady bylo samozřejmě, protože ta, ta, ta pandemie tak v takový náhodě odhalila úplně každému vlastně ty ty velké, jako v podstatě neschopnosti vlády, nebo ve smyslu to, že jsou na těch místech místo nějakých jako kompetentních lidí, lidi, kteří jsou tam spíš z nějakého jako politické loyalty a to teda i v jako bohužel i v třeba v takových těch. Se ukázalo, jak moc vlastně institucí, jak moc jsou do nich voleni lidé vlastně vládou, že jo? a jak často i tady ti lidé jsou jakoby nahrazováni. Takže mi to přišlo, že v té nahodě to opravdu ukázalo uh, tu jako, to, co, to, co vlastně bylo to největší. To, to, ten jakoby největší prodejní artikl této vlády, že my jsme ti odborníci, my jsme ti schopní, my to řídíme jako tu firmu, mm. my vás vytáhneme z krize, tak to se ukázalo jako poměrně falešné, protože ta, jako ta bilance toho, jak jsme si vypořádali s covidem, je strašná. Mm. Že? My jsme na tom, co se týče umrtí, jedně z nejhůř na světě a co se týče ekonomických dopadů nebo dopadů na vzdělání, taky jedni z nejhůř na světě. Takže uh, uh, se to začalo ukazovat vlastně na těch statistikách nebo na těch průzkumech, ale teď se jakoby vracíme zpátky do toho normálu a zdá se, že lidé to, uh, tomu vlastně té, tomu, um, té vládě odpustili. Uh, no, do nebo zapomněli, míry. Že? Nebo, nebo chtěli zapomenout, zapomněla. No, no a uh, už jsme se dostali do toho stadia, kdy opravdu jakoby sledují tu volební kampaň jako ano a kdy tam opravdu jako je těžké hrát proti hráči, který prostě se neštítí vůbec něčeho ve smyslu, že on lže úplně o všem. Jo, že to už on vlastně nehraje vůbec jakoby žádnou hru. To znamená, že on kdykoliv řekne uh, ve volebním programu této strany je tohle a není to tam. Ale je to jedno, že se absolutně jakoby vlastně neštítí lhát a využívá všechny ty techniky na jakoby manipulaci lidmi a marketing a tak tomu je samozřejmě hrozně těžké se bránit. A to, čeho já se bojím, je, že já jsem tak jako byla vždycky, nebo jsem takový optimista, a jsem přesvědčená, že prostě lidi budou volit ty demokratické strany, což reálně my máme v podstatě dvě možnosti. Uh -huh. A je to o tom si vybrat jako tu možnost, která mě vadí nejmíň. Jo? A myslím si, že to je trošku ten problém, že lidi, kteří jako smýšlejí liberálně a demokraticky, tak mají tendenci být velice kritický k tím svým vlastním kandidátům. A jsou to koalice, to znamená, že je tam třeba strana, kterou mám ráda, ale už mi vadí třeba ta další, nebo takhle. Takže samozřejmě ty lidi uh -huh. jsou hodně kritičtí. A teď v rámci té kampaně se ty různé strany a ty lídři strašně strapňují a dělají různé takové jako Utočí věci mezi sebou, že... a mezi sebou a hodně těch jako demokratických voličů to jakoby odradí, nebo že si říkají já prostě se s čistým svědomím nemůžu někoho takového volit. No ale na druhé straně máme voliče, kteří prostě odpustí úplně cokoliv. Jo. Ty voliči vlastně, a to byly podobně jako voliči Donalda Trumpa, oni prostě jsou schopni odpustit absolutně cokoliv. Pomalu, jako Donald Trump potom mluvil, že by mohl prostě podříznout... Na ulici zastřelit no, no, někoho ulici a, že bylo zastřelit zvolili, a že by ho ne? stejně zvolili. A protože prostě když vidíme, že jako pan premiér očividně prostě jako se podíl na tom, že svého syna jako nechal odeslat na jako na, na rusk, ruském okupovaný Krym, ať už nemocného nebo nenemocného, tak jako čeho ještě ho je schopen. A lidi jsou to stejně schopni odpustit. No Jasně, a... Třeba pardon, u toho jeho syna, tak... Uh všechny ty vysvětlení vlastně jsou skoro srovnatelně špatný. Pokud by měl schizofrenii, tak jako miliardář dolarový ho měl poslat někde, že ho léčit prostě do Švýcarska do nejlepší je známý kliniky. Sanatory, a ne s nějakým bývalým kriminálníkem uh, na Krym. No určitě no. Takže i, i vlastně ten jeho, jeho, vysvětlení je vlastně jako... To není elektřina někdy, lékařská no. péče, kde prostě je, je, válečný konflikt. No to je naprosto neuvěřitelný. No ale co jsem chtěla říct je, že to co já jsem, já jsem žila v Americe nějaký čas a byla jsem tam v době, kdy tam byl John McCain a Obama a kandidovali proti sobě. To byla ještě úplně jiná kultura. Dneska se to opravdu posunulo jako hodně na to dno. A tam třeba jsem občas koukala v televizi, že se bavili s lidmi, jako, s obyčejnými lidmi, koho budou volit. A co mě poprvé šokovalo, je, že tam byly takový ty single issue voters, jako lidi, kteří se rozhodují na základě jedné věci. Mhm. Často to bylo třeba, já si zvolím toho kandidáta, který je proti interrupcím. Mm -hmm. proti potratům. A, a, to přitom vlastně vůbec nebylo téma těch voleb. Jo? Oba ty, jako bylo to absolutně nedůležité téma, ale pro ty lidi to bylo tak stěžení. To znamená, že oni jsou schopni volit kandidáta, který jim ve všem nevyhovuje, ale v téhle mm. jediné věci vyhovuje. A to si myslím, že se přesouvá sem. A hodně, to je dobrý poznatek. Mimo no, mimo a hodně, vál. hodně, že prostě třeba ta migrace nebo ten strach z té migrace je tak silný, že to třeba opravdu jako vyhrálo ty volby tomu Miloši Zemanovi. A to je ten důvod a, a to, co se stalo, a čeho se bojím trošku, že se teď stane, že se zmobilizují ti nevoliči, ale nebudou to ti, kteří budou volit ty demokratické strany, ale budou to ti, kteří budou volit ty populisty a extrémisty, protože ten strach je silný motivátor. A my, když se dneska koukáme na to, co, třeba, co sledují, já nevím, čeští elfové nebo tyhle, ty, co sledují tu dezinformační scénu, tak v podstatě středem těch útoků těch dezinformátorů jsou sama jména jako Ivan Bartoš. Piráti, Evropská unie, zelená politika, elektromobilita, klima a tak dále. A zároveň uh, v podstatě pozitivně jsou tam migrace, samozřejmě. Pozitivně jsou tam uh, Andrej Babiš. Prvním místem si Andrej Babiš, ano. Přesně no. tak. A je to o tom, že ti lidé v podstatě řeknou, mě na Babišovi vadí všechno, vadí mi na něm tisíc věcí, ale. On, on nám prostě zajistí to, že už ho známe, zajistí, že to bude tak, jak to je. Lidé se bojí nějaké změny. Bojí se toho, že díky Evropské unii schudneme, protože budeme muset teď přejít prostě na nové technologie nebo na, no, na euro. Bojí se toho, že tady budou velké změny, že nám sem přitáhnou muslimové, že sem pustíme, že prostě oni pořád jsou bombardováni tím, že když přijdou, když se dostanou vlastně třeba Piráti, nebo prostě ty jiné demokratické strany k moci, tak tady vznikne něco prostě úplně jiného nebezpečnýho a něco, co ty lidi nechtějí. A ten strach si myslím, že je něco, co dokáže ty lidi jako mobilizovat k tomu, dobře, tak zvolím toho, kdo mi vůbec nevyhovovuje, koho nemám rád, ale aspoň mě zachrání před tím horším. A toho se trošku bojím. Ty jsi zmínila, že vlastně ty dezinformační weby, tak jedno z těch témat, který má, je vlastně klimatická změna. A... Ten narrativ je takový, že se snaží lidi přesvědčit, že to se neděje, nebo že se to tak vlastně dělo vždycky, že to jsou má přírodní pozdě. cykly, nebo že, že už je pozdě. A hodně jsou tam útoky právě na Evropskou unii a na ty její nové politiky, který ne. připravuje. Tak kdybyste to za sebe měla schrnout, jak moc je ta situace špatná s klimatem? Dobře, no tak. Teď vyšla, nebo teď, asi zhruba před měsícem vyšla poslední zpráva mezivládního panelu pro změny klimatu. Což... IPCC. C, c. Přesně Mím tak. To. Já vím, že jsi řekl IPPC <laughs> ve jo, jo. A my ti opravil. <laughs> což je teda mezivládní panel, který vznikl při OSN a Světové meteorologické organizaci už v roce 88. Na třeba na jeho založení se třeba podílela i Margaret Thatcherová, která ho jako podporovala velice konzervativní politička. Šo? A ten mezivládní panel je v podstatě jako nadnárodní organizace, trošku něco jako Není to vědecká organizace ve smyslu jako třeba CERN, který známe jako by nadnárodní organizaci, ale je to vlastně takový rešeršní těleso. Každý stát tam má jako svoje, svoje, zástupce a ten mezivládní panel vydává takový ucelený zprávy, kdy prostě stovky vědců se sejde a oni po dobu třeba šesti let hodnotí vlastně veškerou vědu, která je do té doby dostupná. Takže tahle poslední zpráva hodnotila vlastně všechnu vědu, ta byla šestá a je to jenom první kapitola té šesté zprávy a má 4000 stran. A pro ty politiky je to takové schrnutí jako na 30 stránek. A podílí se na tom opravdu jako stovky vědců a prochází to strašně silným recenzitním řízením. To znamená, že každá věta, každý komentář, každý graf, každý detail je vlastně recenzovaný dalšími vědci. A samozřejmě, a to už je šestá zpráva, takže ty modely se dneska třeba mnohonásobně zpřesňují a dneska i třeba my se můžeme podívat na ty výsledky těch zpráv, třeba z těch 90. let nebo ještě nějakých klimatických modelů z let prostě předtím a můžeme si ukázat, že opravdu už se mnoho, mnoho těch věcí naplnilo. No a to, co teď ten mezipládní planel vlastně nad, eh, s tohletou poslední zprávou řekl, oni de facto ta eh, tato kapitola je vlastně o fyzice, o jakoby tom fyzickém světě, o tom popsání popisu a o, o tom popsání těch modelů. Jako Potom budou další, budou zaměřené na mitigace a adaptace vlastně. Uh, takže víc jsou takové jako by třeba sociologické nebo socioekonomické ty kapitoly. No a tohle to v podstatě zpřesňuje něco, co už víme vlastně od roku de facto 140 let. Dejme tomu mainstreamově třeba 30 let. A jenom to zpřesňuje a ukazuje to vlastně detailnější dopady, jaké bude mít oteplování a jak se bude vlastně vyvíjet oteplování. A abych to teda úplně asi schrnula, uh, ty jejich hlavní závěry, tak ještě třeba v té minulé zprávě, která vyšla v roce 2013, ten mezivládní panel, protože on se to vždycky snaží formulovat trošičku jako politicky, jakoby Čistě to, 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 co říká vlastně ten, ten, ten celý jakoby elaborát, je prostě velice vědecký, ale potom jakoby to schrnutí se to snaží samozřejmě jakoby nějakou diplomatickou cestou. A oni vždycky byli, vždycky byli spíše jako velice konzervativní. Takže oni třeba v té poslední zprávě říkali, že z 95% pravděpodobností člověk může za více jak polovinu oteplení. Mhm. No a dneska už říkají, že absolutně jasně. Z, prostě z 95% pravděpodobností člověk může za prakticky 100% toho oteplení. A dokládají to obrovským množstvím vlastně, hmm. důkazů, protože ta hypotéza toho, té změny klimatu a změny klimatu způsobené člověkem je asi jako jedna z nejlíp testovaných jako hypotéz z posledních 40 let ve vědě. Hmm. Tam vlastně i, já vím, že téměř všechny studie, které k tomuhle tématu prošly, takže mají 90 95 100% že se shodou na tom, že za to může člověk. Že že Určitě, ano. takový rozcestník na, na Wikipedii a na všechny tyhle ty zdroje a jako všechny se v tom shodují, že na málo věcech se tak jako by věda shodne, ne? Je to, je to tak, jo, oni jsou jsou právě i studie jako který schrňují tu schodu mezi těma věcema. No. Že právě to je možná to, co jsem mluvil, je no. to někde mezi prostě 95 až 99. Samozřejmě, existují klima vědci. Uh, také, že jo? nebo klimakritici, jsou to, jsou to, relativně malé skupiny lidí a oni se občas dostanou taky třeba do nějakých jako časopisů, ale opravdu je nad tím velká schoda. Je to schoda podobně, vlastně stejná schoda, jako na tom, že třeba kouření způsobuje uh, prostě škodí zdraví. Jo? Mm -hmm. Že třeba víme, že asi o 15 let jako zkracuje věk. Jo? Na to je taky schoda vlastně 97 v A to je to nádherné na vědě, že pokud člověk věří tomu jako vědeckému procesu a principu, vlastně tomu kritickému racionálnímu to znamená, že si vezmeme nějakou hypotézu a teď ji testujeme a opakovaně testujeme a jdeme tam, kam vlastně zahodíme to, co nám vlastně nevychází a naopak jdeme tam vlastně to, co nám vychází a sledujeme vlastně. A tím se vlastně, to je vlastně ten nejlepší mechanismus, který máme na dobrání se pravdy. A ono se to samo sebe vlastně opravuje. To znamená, že ty IPCC zprávy třeba dneska jsou přesnější, nebo dneska dokonce prostě se třeba v něčem mýlili, v nějakých konkrétních věcech mýlili. No ale co jsem chtěla říct, je, že pokud člověk, teda jako opravdu nežije na nějaký, jako v nějaké ezosféře a prostě věří vědeckým principům, tak si nemůže vybírat, který vědě věří a který vědě ne. Nemůže říct, že já tady věřím lékařům úplně ve všem, jenom ne, když se týká očkování. No. A to znamená, že si nemůžu ve vědě vybrat, že já tady věřím tomu, že kouření, kouření škodí zdraví, nebo že prostě jako jsme se vyvinuli z opice, nebo že je gravitace a viry způsobují onemocnění, ale nevěřím jim, co se týče jako klimatu. To je docela zajímavý téma, který jsi otevřela. Tak kolik procent v populaci lidí věří vědě? Já vím, že v Americe dělali různý studie na téma, kolik lidí věří tomu, že země je placatá a tak dále. A ty čísla byly poměrně děsivý. Tak tu, tušíš, jako kolik těch procent, nebo kdybys to měla aspoň subjektivně odhalnout, kolik bys řekla, že vůbec v populaci je těch lidí, kterých tu vědeckou metodu bere, jako Bernou hmm. No a teď, jak jsi říkal s tou zemí placatou, tak já vím jednu statistiku, která doufám se už jako mění v Americe, ale bylo to, když jsem tam žila, tak asi 42 nebo 45% lidí věřilo, že země je 6 tisíc let stará. Jo, krátce. No, no, no. No, nebo tak, prostě jak je... jako 6 000 no. let, jo, nehledě na to, že mají třeba stromy, které jsou starší, že jo. Jako, to je jako, děs... strašně děsivý, jako, <laughs> jako že ta představa, že jako se stekne otra no. hodně řádu, že jo, je to 4,5 miliardy let. A, co se týče třeba změn klimatu, tak jsou jako vlastně s tém výzkumy a teď byl ještě takový jako výzkum Masarykovy univerzity, kde se právě ptali lidí. A ukazuje se, že třeba co se týče klimatické změny, tak jako zhruba 92% lidí si myslí, že klimatická změna je problém a že je způsobená člověkem. Fakt? I když někdy, já jsem hmm. trošku mám problém s tím, že oni se někdy ptají a ty otázky jsou takové jako souvětí, jako bojíte, jako myslíte si, že klimatická změna je problém, že tam hmm. dají těch víc věcí dohromady a nejsem si jistá, jak moc jako správně ty lidi odpovídají. Hmm. Co se týče věření vědě, tak si myslím, že by na tu otázku odpovědělo hodně lidí ano. Jako, uh, myslím si, že jo. Že aniž byste to uvědomovali, tak uh, spoléhají na svoje, že prostě jejich telefon je přiveden do správné destinace, spolehají na to, že ta tramvaj přijede, spolehají prostě neustále vlastně spolehají na vědu, že jo. Díky vědě se dožívají dalšího věku. Ale musím říct, že ta pandemie a ten poslední rok a dva a možná i vlastně tyhle ty různé jako populistické vlády a možná i ty informace začínají trošku takovou jakoby začínají takovou tu dobu tu postfaktickou, jo? protože prostě jako jim třeba nikdy nevyhovují ta realita a ta fakta, takže se začínáme zaměřovat na ty dojmy. A to je třeba něco hrozně zvláštního, co já jsem zažila v Americe a v Čechách moc ne. A právě v Americe asi hodně, protože lidé třeba jako by, by žili opravdu prostě v těch jako, nevím, třeba křesťanských komunitách, nebo žijou, žijou v prostředích, kde vydůstají. S menším nárokem na kritické myšlení, protože prostě musím přijímat věci, které jsou dané nějak, jako musím jim věřit, protože pro ně nemám důkazy, a i když mám důkazy proti, tak je musím věřit, protože prostě všichni věří Boha a jakoby se tam snižuje to kritické myšlení. A tam jsem opravdu třeba vnímala, že u některých lidí oni, a podle mě proto, že se to nenaučili, jako velice hmm. inteligní lidi, ale nedokázali pochopit rozdíl mezi jako fakty a názory a dojmy. Hmm tak vy věříte těm věcům, já věřím tomuhle. A nechápali, že jako je zatím trošku rozdíl, že něče, něco je nějak podložené a něco... Jasně, oni ti řeknou, že věda je taky víra, že jo? No, jasně, no. A věda je metoda, že jo? A mm -hmm. je to trošku jen čem no. Ale uh, mě třeba v době té pandemie asi nejvíc překvapilo, že uh, bych to čekal, tady to nerozlišování názoru a faktů u politiků, u běžné populace, ale ono se objevilo i spoustu třeba profesorů, profesorů medicíny, který vlastně šířili nepodložené věci, nosilo, aby se dalo říct, že dezinformace dostaly se i pak na nějaké žebříčky ministerstva zdravotnictví, jako těch dezinformátorů. Tak co člověk může dělat tady s tím, když prostě profesoři, vědci, kteří by měli být ta berná mince, tak šířejí potom nepodložené věci? No, to je hrozně těžké. Já jsem to říká, myslím si, že třeba čest míru straka týmu, nebo některým lidem z médií, že oni se vlastně dostali do hrozně těžké role na začátku té pandemie, protože já jsem předtím byla občas zvaná do médií a já to prostě chápu. Ty novináři, i když jsou to třeba novináři typu Barbara Tachecí nebo jako železní, kteří jsou jako takový, třeba často dávají těžké otázky, tak nám věcům byli vždycky hodní, protože neměli důvod s námi nějakým způsobem polemizovat a tak předpokládají, že když přijde někdo otitulovaný z nějaké Významné instituce, že tam nejde jako a priori lhát, že jo. oni ne, neměli, jako nepředpokládali, že budou muset tomu člověku nějakým způsobem oponovat. A najednou v době té pandemie, samozřejmě na začátku neviděl nikdo nic. Jo. A ty názory, a možná někdy i trošičku ta média tlačila třeba ty odborníky, kteří nevěděli nic do nějakých predikcí. Ale najednou ty vlastně byli pod palbou kritiky ti novináři, že uh, dělali rozhovor s někým, kdo v podstatě není odborník, nebo prostě se vyjadřoval nějak špatně. A myslím si, že to se snad vyfiltrovalo do nějakého toho podzimu. A pro mě bylo teda, teď možná řeknu jako odbočku, já jsem teď si dělala takové nějaké školení a my jsme tam měli udělat si takový jako... Uh, obrázek toho a dát si tam fotky lidí, kteří nás inspirují. Tak já jsem si tam dala, dala třeba Michelle a Baracka Obamu, ale pak jsem si tam dala Alenu Schillero Schillerovou a Soniu Pekovou. Protože Aha. oni jsou pro mě jakoby, opravdu já na jako myslím, oni jsou pro mě jakoby důležitý symbol toho, čím se nechci stát. Jo, u paní Schillerovy je to v tom smyslu, že si třeba říkám, když si o něčem napsat, na Facebook nebo takhle, že třeba bych se u toho nemusela vyfotit a mohla bych třeba vyfotit jenom tu jednu věc, jako že, že, třeba nemusím u všeho mít jako svoji fotku a že možná, takže to je tak jako, to je pro mě takové, jako by prostě Podcenněj ten silovat, <laughs> Já vím, že tam je pak někdy víc těch lajků, ale dobře, ostrašující příklad. A u Soně Pekový je to, že já se dostávám třeba i teď, když jsem tady v tom podcastu, třeba mimo hranici toho, co je prostě moje věda. A mluvím tady třeba prostě třeba o těch závěrech toho mezivládního panelu. A je vždycky hrozně důležitý k tomu jít s nějakou pokorou a opravdu prostě říkat něco, co má člověk třeba nějakým způsobem načtený a zároveň si být vědomý, že se třeba může mýlit. A myslím si, že u těchto těch lidí, kteří se třeba ze začátku mýlili, já nevím, já to je, určitě nebudu psychologizovat, ale pak došlo k tomu, že se nějakým způsobem mýlili a prostě úplně, a to je vlastně ten základní princip vědy, můžeme si říct, OK, tohle byla slepá ulička, tahle hypotéza se ne v pohodě. Nikdo by jim to nevyčítal, ale najednou oni se vlastně začali posouvat víc a víc jako do těch dezinformací a možná začali jakoby směřovat to k tomu svému jako publiku, protože zjistili, že vlastně to jim přináší možná nějaké větší publikum a začínají vlastně mluvit tomu, co to publikum chce slyšet, víc než to, co vlastně je ta realita. No a někteří už se odpoutali úplně jako mimo realitu. No. Já jsem přemýšlel v kontextu třeba poslance volného, no. jestli on těm věcem sám věří, anebo jestli to prostě říká, protože ví, že to bude mít odezvu u té jeho cílovky. To věřím, že on je jako Tomio Okamura takový ten ekonomický, to je prostě ten jako marketing, kdy si jako najde to, co vlastně v té společnosti, hmm. že ten třeba protestní hlas je teď důležitý, že, jo? že lidi prostě s těma opatřeními v mnoha věcech nesouhlasili a v mnoha věcech jako člověk to chápe, protože ty opatření byly opravdu často nesmyslný, často je, bylo vidět, že je ta vláda tahá z klobouku a nedělá je proto, že by zatím byly nějaká konkrétní data. A ty lidi to jako postěhovalo. Jo. A teď v podstatě to vytvářelo, OK, tak tady umírá jenom nějaký prostě starý, co by stejně umřeli. A když to v mě se tady, já prostě přijdu v celou svoji živnost a o všechno a tohle. A ty lidi jako chtějí slyšet to, co jim to potvrdí, třeba ten jejich názor, že to opravdu byla třeba chřipečka, že to byl nesmysl a tak dále. No. no, a já jsem právě teďka koukala jenom, když to můžu na to, že já se snažím teda tyhle lidi nesledovat, ale občas mi tam vyskočí třeba Lukáš Polert a takhle, a že teda no, taky sdíl třeba Romana Šmucera, že tyhle lidé už jako hodně teďko jako e, míří, taky jako e, často publikují o klimatologii, právě, že se stali jako, že jsou nejenom odborníky na epidemiologii, ale že právě občas často šíří poměrně dezinformace, to se že, že klimatologie nebo mm. elektromobility a tak dále. Dokonce pan Polert sdíl i teda on sděl článek České televize, který byl o dlouhý souhrný vědecký studii o tučenácích císařských a dal tam jenom ten titulek z té České televize a okamžitě to jako srazil, že to je totální blbost. Tak to jsem jako obdivovala. No, mně přijde, že to je vidět i vlastně u toho, nebo bylo vidět hodně u toho Donalda Trumpa, že je pár těch témat, které vlastně jsou jakoby oblíbený, protože polarizují tu společnost a u klimatu máš téměř jistý, že budeš zbuzovat ty, ty emoce, že jo? Yes, Nebo yeah. elektromobilita taky. A mně přišlo, že dlouho tohle téma bylo nechaný jakoby právě těm dezinformátorům. Mm. Jo, že se tady hodně dlouho šířily prostě uh, dezinformace o klimatu a nebyla tady nějaká jako silná protiváha, kdo by to jako vyvracel. Uh, a u toho covidu vlastně mně přijde, že aspoň jako je to, ty mm. tábory jsou dva, když toto to klima mně přijde, že vlastně těch uh, jako lidí, co o tom mluví uh, z toho vědeckého pohledu, takže je vlastně strašně málo. Nebo že mně přijde, že, hmm. že uh, je to hrozně i, i furt toxický téma třeba pro politiky. Jo? Že málo yeah. která politická strana má jasnou prostě uh, postoj uh, ke klimatu. Krom snad zelených, který, hmm. který uh, to mají jako dobře zpracovaný. Myslím, že to Michal Berg posílal. Ale uh, jako ty ostatní strany, to je pro ně toxický. A k té otázce teda mojí je, uh, jak tohle z jakoby dostat do toho víc mainstreamu, aby se o tom víc mluvilo a aby teda to pole nebylo přenecháno jenom těm dezinformátorům. No máš pravdu, já teď to možná vemu ze široka, protože si tam na takových pár kotev, pár bodů. První je, že přesně, teď budou v Německu velké volby v září a tam je to prostě jako skoro téma číslo jedna, jako klimatická hmm. krize a co s tím budeme dělat. Do určité míry to možná u nás chápu, že teď možná řešíme jakoby v podstatě jakoby nějaký, Uh, důležitější věci nebo nějaký body, jestli se budeme posouvat někam směrem, uh, protože prostě pan Babiš teď třeba vys vystvihuje neustále jako pana Orbána, takže to tak nějak jako dává najevo, že možná, kdyby prostě on se dostal k moci, tak bude spíš směřovat tím letním směrem. Takže je to možná o tom, jestli budeme směřovat spíš prostě třeba k nějakým těm méně demokratickým hodnotám směrem na východ, nebo spíš vlastně se udržíme prostě jako mezi těma demokratickými státy. Takže tam já samozřejmě chápu, že tyhle ty věci jsou do určité míry nasazeny nějakým tématům i třeba klimatický změně. Uh, no, po, uh, potom to, co jsi říkal, tak uh, ono to skutečně je, že třeba v 90. letech, ale i to, a i to přiznala některá média, a jsou na to studie dokonce i jako z Nature, kdy se uh, vlastně ta média se vždycky snažila BBC uh, speciálně to dělat, uh, mít takovou tu vyváženost. Jo? No. A oni měli vždycky ty dva tábory. A na jedné straně byl prostě klimatický vědec a na druhé straně byl často jako nějaký lobista nebo polopolitik, vlastně ne na stejné úrovni. A často to byly ty podobní lidé, kteří se tam stříjeli, a, ale vznikal ten dojem takové té vyváženosti nebo toho, že je to vlastně půl na půl. Jako kdybychom si řekli, že země je placatá s každým astronautem, bychom si tam vzali nějakého jako člověka, který prostě věří, že země je placatá jako, a dali jsme tomu vlastně stejnou váhu. No a teď ty tvoje základní otázce, jak to teda dostat jako mezi ty lidi. Uh, to je těžký, protože právě ta, uh, třeba ta zpráva toho mezivládního panelu pro změny z klimatu, je to pořád. Ty věci ukazují, co se děje, ukazují to teda samozřejmě na těch faktech, které jsou hrozivý, ale zároveň možná lidi si podívat tolik neumějí představit, takže tolik jako neděsej. Ale i třeba na nějakých jako konkrétních příkladech, takže oni ukazují, co se děje, otevřou ty, ty žaluzie toho okna a přímo to tam ukazují. Ale s tou společností to třeba moc nehýben. A myslím si, že těch faktorů je několik. Za prvý je to důležitý a, a jakoby dá dát do, do těch příběhů. Jo, člověk je vlastně motivovaný emocema jo? a Samozřejmě, pokud jsou vel, věci velkýho rázu, my oba máme rádi Sema Herise a on často mluví o tom, že takový, to, a, takový ten případ, to, to, je, to je snižující se empatie, když je něčeho víc. Že třeba lidé, když vidí jednu holčičku z Sýrie, která trpí a řeknou její příběh, tak jsou ochotně na, na, ní poslat peníze. Když je to ona a její bratr, tak už pošlou méně a když se třeba řekne, a takových sirotků je v Sýrii tisíc, a mezi nimi je ta holčička, na které nám záleží ten příběh, a lidé už pošlo mnohem méně peněz, protože už mají pocit, že prostě se to rozmělní, ta empatie už není tak silná. No a uh, to znamená, že co se týče jakoby těch vědců, těch fyzických věců, jako jsem já, tak je, tam už v podstatě ta práce je hotová, jako, jo, tam už není moc co dělat. A je důležité, aby to prostě se lidem ukázalo a ukazovalo vlastně, co se bude stát a o co oni můžou přijít a jak se bude ten svět měnit. A to IPCC nabízí pět scénářů a to jsou socioekonomické scénáře, jakoby globální. A my si z nich de facto pořád ještě máme šanci vybrat. Jsou jeden až dva scénáře, který už jakoby jsou třeba na hraně, že už máme opravdu třeba jenom nějakých deset let na to, aby jsme si je mohli vybrat. A na základě těchto těch socioekonomických scénářů se bude rozhodovat, kolik vlastně uvolníme skleníkových plynů a o kolik se oteplí planeta. Co v důsledku toho bude znamenat, jako, jak často budeme zažívat jako hodně extrémní události. Mm -hmm. Možná si to pojďme, shrnout. schrnout. Já si vzpomínám, já jsem kdysi byl v Singapuru, tam jak je takový to Gardens by the Bay a oni tam měli jakoby celou ohromnou výstavu, ohromný ten a takhle si šla a každý to patro bylo o nějakých jako půl stupně, jak, se to, bude, jak to bude mm -hmm, vypadat to a došla z úplně do toho posledního patra a tam byla jako ta predikce toho, když se to o 3-4 tři, tři, stupně zvýší ta teplota a vlastně už to vypadalo jako, že jako doomsday, nebo no. uh, úplně, úplně jako zničený, tak pojďme si možná říct, jako uh, když se ta teplota zvýší o dva stupně, což pravděpodobně hmm. nastane, i, i když uděláme spoustu věcí, že jo? Nebo Dobře. je to takový ten... No, já to teda, tak možná, nebo... když bych to úplně teraz, uh, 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 řekla, uh, my v podstatě počítáme, uh, nebo se věci shodly na tom, že takovýto referenční období je 1850 až 1900. To už jakoby probíhala industriální revoluce, už se uvolňoval jako oxid uhličitý do atmosféry, ale ještě relativně málo, jako malinko. A protože to je to taky období, kdy vlastně od roku 1880 se měří teplota, že po tu dobu už začaly být dostatečné množství vlastně těch meteostanic po celém světě a už se vypouštěly ty balóny a byly na lodích. Dneska se, takže prostě máme jakoby tu dostatečnou síť, takže ta přímá měření. A od té doby se vlastně oteplo celosvětově v průměru o 1,1 stupeň. E, hodně toho tepla pohlcují oceány a oceány se oteplují pomaleji než země. A třeba v Česku se oteplilo dvakrát rychleji, o 2,2 stupně. Ještě třeba v 60. letech tady bylo o, 1, o 2,2 stupně jako chladněji. To znamená, že kdyby se oteplilo o 2 stupně, tak v Čechách se oteplí o 4 stupně. A třeba Arktida, kterou já hodně studuju, tak tam se oteplilo třikrát až čtyřikrát rychleji. To znamená, že některá místa, i třeba ostroje France Josefa, i Špicberky, třeba o pět stupňů se oteplují. To je taková arktická amplifikace a to je z důvodu toho, že vlastně když, když odtaje led, tak většina toho záření z ledu se vlastně odráží zpátky, zpátky vlastně do atmosféry a takhle, když se to vlastně změní, třeba není tam mořský let a je tam kapalná voda, tak se hodně toho světla pohltí a tím pádem se to ještě víc oteplí. Je to takový jako amplifikuje se to. No a kdyby se že ta pařížská dohoda nás jakoby zavázala k tomu, aby se neoteplo o více jak dva stupně do konce tohoto století. A potom, potom vyšla i zpráva právě toho vládního panelu, že bychom to měli udržet do 1,5, protože mm -hmm. ten rozdíl mezi 1,5 a 2 je obrovský. Je to třeba rozdíl mezi tím, jestli vymřou korály nebo nevymřou korály. Uh, kolik ledovců ustoupí, ale i uh, frekvence jako extrémních událostí se velice rychle jako zvyšuje. Mm -hmm. uh, takže což je to, co asi nás nejvíc jakoby pálí vlastně. No a když by se oteplo do dvou stupňů, kdyby se oteplo třeba o těch 1,5 stupně, tak jsou pořád ještě místa na Zemi, které z toho můžou nějakým způsobem jako potenciálně benefitovat. Jo, že někde na Zemi budou místa... A když by se oteplo celosvětě o 2 stupně, tak už vlastně není místo, které by tím nějakým způsobem negativně nebylo postižený. No a ty predikce jsou takový, že co bychom měli teda všechno udělat pro to, aby jsme to zvládli jako pod ty jeden a půl? No, tak do těch 1,5 se dostaneme. To už v podstatě jako není možné zastavit, no. jo, teďko. A to je, takže to se dostaneme, ty predikce jsou asi 2034, ale ideálně to někam odsunou hmm. dál. A pak je to o tom to prostě udržet na těch 1,5 půl nebo trošku víc a do toho roku 2100 třeba i nějaký to, ten oxid uhličitý odstranit a prostě udržovat to, jakoby, aby se neoteplo o více jak na půl stupně. To znamená, že pořád jako bude vlastně teplej než je teď, jako třeba v Čechách, e, to už prostě víme. A budou častější třeba záplavy, sucha a tyhle ty extrémní události, extrémní bouřky, bude víc jako e, srážek a tak dále. A co my musíme udělat? Je, je to je, a ještě to bych chtěla říct, že abychom měli vlastně 50% pravděpodobnost, že se nám to podaří, tak si můžeme dovolit uvolnit už jenom asi... 500 gigatun oxidu uhličitého do atmosféry, nebo uhlíku do atmosféry započítaného. A my uvolňujeme každý rok asi 40 až 50 celosvětově. To znamená, že už těch let jako moc nemáme. 10, když to no, počítám No, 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 v podstatě jo, a... no, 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 přesně tak. A proto se vlastně spousta nejenom zemí že jo, zavázala k té uhlíkové neutralitě, ale i třeba spousta společností, jako třeba Microsoft a, já nevím, jako spousta společností, že třeba do roku 2030 chtějí být uhlíkově neutrální a třeba ještě do roku 2050 se Microsoft odstranit vlastně ten uhlík, který oni jakoby dostali do té atmosféry. A je to teda taková jako strmá jízda, jako proč vlastně takhle to stoupalo a teď najednou bychom to měli hrozně pruce jako dostat, dostat na nulu. A samozřejmě Evropská unie být, chce být tomhletom jako lídr, nebo prostě ty západní země, protože uh, co si budeme nalhávat? Jako před tu industriální revolucí bylo nějakých 280 ppm v atmosféře uh -huh. a dneska je to nějakých 420. A většinu toho vlastně uvolnili, by jsme uvolnili jako ty, ty, Historicky... ty historickými samozřejmě. Uh -huh. A dneska se nejvíc uvolňuje vlastně z 85 právě z té fosilní produkce, která je hlavně teda Asie, Evropa, Severní Amerika. A 15% je asi z odlesňování a změna, to je zase naopak Jižní Amerika, Afrika a Ázie jako. A, takže se snažit, snažit jít prostě touhletou uhlíkově neutrální cestou, a to znamená, že první, co je nejdůležitější, je vlastně jako dekarbonizovat uh, elektřinu nebo to, jakým způsobem získáváme zdroje energie. A potom, uh, protože to je nejdůležitější, uh, samozřejmě jsou nějaké možnosti. Já jsem dřív byla taky více jako spolehala na nějaké ty nové technologie, které se třeba jako vyvíjejí, ale pořád prostě tady ještě nejsou a jakoby tu větrnou sluneční energii máme a hlavně se strašně moc zlevňuje a brzo bude levnější než ta fosilní paliva v důsledku toho škálování a je to něco, na co můžeme přejít jako ne úplně bezbolestně, ale prostě něco, co se, co se dá udělat. Takže je to vlastně, při vlastně uh, přejít na uh, levnou a uh, udržitelný zdroje energie a potom elektrifikovat, co se dá v podstatě. Že jo? Jako ideálně ten transport, no a potom další přichází v úvahu vlastně jako se snažit zneutralizovat zemědělství a potom je to výroba materiálu, kterou už třeba teď neumíme dekarbonizovat, jako třeba výroba cementu, oceli a takovéhle věci. Ale jsou pak jiné možnosti, jako to vychytávání CO2. To jsem zrovna se na to no. chtěl zeptat, že jsem zrovna dneska, zrovna dneska o tom, no. tom četl ale ty čísla vlastně, že to bylo jako, myslím, že za necelých tisíc aut za rok, že No, no? 850 asi. Je to úplně šílený no? a přitom se musí vyprodukovat jako množství energie. To se pumpuje ten oxid uhličitý a pumpuje se mm -hmm. uh, dovnitř země. Uh, na Špicberkách to také plánovali, oni chtěli už před lety být jako uhlíkově neutrálně, zjistili, že to prostě je neuvěřitelná ta částka. Mm -hmm. Ale to je v pořádku, ta, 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 cena se může dát snížit, ale je to, je to jako hrozně málo. Ale samozřejmě je to způsob, jakým něco, co se bude třeba zlevňovat, protože prostě jakmile se škále, ty technologie se strašně zlevňují, že mm -hmm. jo. Sekvenování, který dneska děláme, původně prostě stálo prostě tři miliardy, dneska to prostě stojí 100 dolarů, jako jo, je neuvěřitelně se zlevňují technologie a je to něco, co si můžou třeba firmy koupit, kdyby chtěli prostě třeba vyrábět materiály nebo uvolňovat nějaký oxid uhličitý, tak si můžou koupit, protože tady to je opravdu uh, prostě zaručený, jo, mm. jo. Drahý, ale zaručený. No a jaký jsou ještě technologie, ke kterým se teda můžeme jako upínat, že by mohly být ty, které nás teda jako třeba můžou zachránit. Takže to vychytávání uh, CO2 z, z atmosféry, pak přechod teda na nějaký jako udržitelný zdro, zdroje, uh, energie. Já přemýšlím, že asi třeba jako něco, co jako uh, pěstování jako jídla v laboratoři, že jo? Mm -hmm. třeba masa. Jo, jako. no, je, uh, no, samozřejmě jako obecně, jako, to je to, že vlastně čím víc bude nějakých těch jako extrémních událostí, uh, tím prostě že jo, asi vlastně, abych to řekla, jo, to, to klima se posledních šest tisíc let prakticky neměnilo a díky tomu my jsme se mohli vyvinout jako civilizace. Vlastně všechno je založený na tom, že víme prostě, že bude zhruba tolik sněhu, že přijde prostě, že na jaře můžeme zasít a na, podzim, prostě, a na podzim to můžeme sklidit. A protože máme tyhle, ty jednou za čas přijde nějaký velký extrém, na který prostě kterého se můžeme nějak s tím způsobem srovnat, ale vlastně na tom je založená ta civilizace. A dneska se třeba posunulo, že třeba ty sakury v Japonsku, která jezdíš do Japonska, dneska kvetou o 21 dřív, dní dřív než třeba před nějakými 50 lety. To samé je, že třeba některá vinařství ve Francii taky sklízejí vlastně víno dříve nebo ptáci hnízdí dříve, že se opravdu jakoby posouvají tyhle ty věci. A samozřejmě pro lidstvo, kdybychom třeba pěstovali prostě jídlo, já nevím, v laboratoři, jak nejsme tak závislí na nějakých těch jako, že jo, událostech, ale věc, která je jenom malička jako malička skládačka v tom puzzle a která pro mě je třeba jako zajímavá je je třeba maso z laboratoře, uh -huh. uh, protože si myslím, že to řeší spoustu problémů dohromady, uh, že to řeší problém uh, toho, že uh, při vlastně že, ne výrobě masa ale, no, prostě uh, při tom, že chováme prostě sklot, tak se uvolňuje velký množství metanu, uh -huh. což je taky skleníkový plyn. zároveň využívají velký jako, spousty prostě země, že jo, země půdy zabírají, a zároveň přitom prostě dochází jako je spotřeba, velká spotřeba vody a všeho možného a pak je tam taky ten velký morální problém, že třeba chováme ta zvířata v poměrně dost nehumánních podmínkách a hlavně kvůli jako kousku masa chováme celý jedno jako myslící zvíře, že jo. Hmm. Zatímco tady bychom mohli vlastně pistovat jenom, jenom ten steak. To je určitě zajímavá věc právě z pohledu toho morálního. Mně to přijde, že jak by se k tomu třeba potom stavili různí vegani, kteří jsou vegani právě z morálního hlediska? Jestli by si dali vypěstovaný steak nebo ne, když by tam nebylo to utrpení toho zvířete? No, já věřím, že snad ano, ale to no. samozřejmě záleží na každém, možná jako spousta lidí, co znám, co prostě nemají rádi chuť masa, takže no tam věří. je to jasný. Ale myslím si, že snad ano, no. Že neubližuje, že jo? Přesně, a to je jako, e, nikomu to neubližuje, samozřejmě těch. Ten počet těch krav by se jako snížil na zemi, že jo? což ale tak jako, to si myslím, že by asi nebylo špatné. ale ty, co by žili, tak by byli šťastnější a žili by v lepších podmínkách. Dovolím si lehce shrnout, takže klimatická změna se děje z 95% pravděpodobností, za ní může člověk. S praktickou jistotou. S praktickou no, jistotou. Máme co a 10 let na to, to jakoby udělat ty nejdůležitější opatření a odvrátit to. A máme nějaké technologie, které se tváří, že by mohly být jakoby potenciální. A myslím si, že jako ty politici dneska už se tohle uvědomují a dokážeme to. Protože třeba když si vzpomenu na Donalda Trumpa, který sám byl jako velký popírač a vlastně vystoupil že z té pařížské umluvy, Amerika vystoupila za jeho vlády, teďka se tam Biden zase vrátili, se vrátil, no. Biden Jeden se vrátil. Tak myslíš si, že ty politici, vlastně, když jsme viděli, jak třeba řídili COVID nebo jak přistupují k jiným tématům, takže tohle prostě zvládnou? Je to těžký, jsem skeptická. Ta Evropská unie si myslím, že v tomhle tom jako. I my máme tu výhodu, že jsme v té Evropské unii, že nás do toho budou tlačit. Protože my vlastně jsme v, ev v rámci Evropy jako Česká republika jedni z nejhorších na tom, co se týče jako emisí na, na obyvatele. A jsme na tom mnohem hůř než Čína na, počet oby na obyvatele. Jako Čína je největší teď největší emitor jako asi 28%. A uh, co je vlastně těsně důležitý a co mě přijde jako zajímavý, je, že, uh, jak jsem říkala, to IPCC nabízí scénáře. A to jsou opravdu scénáře, který, za kterými jsou potom čísla emisí, ale jsou to vlastně socioekonomické scénáře, které nám ukazují, buď se vydáme. Uh, jedna z těch cest je třeba cesta, kdy opravdu budeme investovat masivně do těch technologií a zároveň budeme využívat jako velké množství těch fosilních paliv a budeme doufat, že prostě nějakým způsobem Čili se budeme soustředit poulka. na tu mitigaci. Přesně <laughs> tak. Pak jsou ty nízky, ale uh, co je tam ta socioekonomická stránka, je to, že to ukázal ten COVID, že tam je hrozně důležitá jakoby ta vzájemná spolupráce mezi těma národama a lidma a vzájemná empatie. Všichni jsme, jako Mohlo se stát, že za ten COVID jsme všichni zavřeli hranice, všichni jsme si začali jako vytvářet vlastní vakcínu, všichni jsme to mohli začít řešit úplně jinak. A to se naštěstí nestalo a víceméně ten celý svět to začal řešit úplně stejně. Mm. Uh, to řešení se našlo v podobě té vakcíny. Teď je teda na nás dostat tu vakcínu i do těch míst, kde se třeba nemůže dostat, protože jsou prostě ty nerovnosti mezi tím světem. A to je to, co se musí stát s tou klimatickou změnou. A tam jsou vlastně scénáře dva, které jsou ty pesimistické a ty ukazují vlastně návrat takovému tomu populismu, individualismu, kdy ty země se začnou uzavírat a začnou se soustředit na národní zájmy, začnou vlastně produkovat víc materiálu, začnou se řeš, řešit svoje jako lokální problémy a méně budou ochotní spolupracovat s těma dalšíma, víc budou prostě dobře, tak vy si tady snižujte emise, my si je tady naopak zase zvýšíme a tak dále. A to je vlastně ta nejhorší možnost. A potom je tam třeba jeden scénář, kdy ty, to budou táhnout ty vyspělé země, ale bude tam velká nerovnost a to se bude vlastně neustále prohlubovat mezi těma zeměma, které prostě jedou na ty staré třeba technologie a ty, které se někam způsobem posunuly. Takže v tomhle tom asi do určitý míry hrají velkou roli ty voliči, jestli se rozhodnou jít touhletou jakoby nějakou cestou té otevřené liberální demokracie, kdy budeme vnímat, že to, že tamhle někde umírají lidi na druhém konci světa, nebo se něco děje, vlastně jako se týká i nás. No. A nebudeme to jako by se snažit, jako ne, ne, nemyslím to v takovém tom sluníčkářském smyslu, že musíme tady zahránit každého broučka a každou planetu, ale uvědomit si i třeba z toho cynického hlediska, že když se tamhle něco děje, jako když se prostě někde tamhle třeba v africkém Sahalu otepluje o 4 stupně, se tam, tam se taky oteplo výrazně rychleji o 2-3 stupně, za 20 let se oteplí o 4 stupně, Dochází tam k velké degradaci půdy, už tam v podstatě není žádná orná půda. Jezero se zmenšilo 90%, takže jsou tam velký boje o zdroje. tak prostě v důsledku toho prostě dojde jednak která jako třeba k nějakému drastickému vzestupu cen některých věcí, ale zároveň prostě bude docházet k migraci lidí. Že? Takže kdo nechce migraci, měl by vlastně no, řešit přesně. klimatickou změnu. Určitě, určitě by jí měl řešit, no přesně tak, nebo by měl eh, nějak zodpovědně volit ty politiky, kteří se pro tohle rozhodnou. Hmm. A myslím si, že jeden takový ten argument je často, že No dobře, ale Evropská unie je prostě to nejmenší, že jo, a proč bychom to měli řešit my, když někde v Číně to řešit nebudou. A teda do Číny moc nevidím to, ale je to asi prostě, Čína je jako jednak lídrem prostě, že třeba opravdu jako začíná otevírat nějaký nový jako uhelný uh, elektrárny, ale zároveň oni jsou vlastně i lídrem v těch jako obnovitelných zdrojech energii. Mm. Takže oni jsou tak jako pořád na půl a myslím si, že ta Čína je opravdu taková jako spíš ekonomická velnoce a proto se tam bohužel daří tomu jako režimu toho sitimpinga, protože se jim daří ekonomicky a oni budou tam, kde je prostě ten zájem a časem budou ty, ty prostě ty, ty čistý zdroje budou to, to, co je vlastně víc žádaný a to, na čem se dají vydělat víc ty peníze. Myslím, že právě Evropská unie v tom balíku těch nejnovějších opatření má něco, co se jmenuje ekologický cla, který právě mají tlačit na výrobce z Číny, že buď toto vytvoří ekologicky vlastně v Evropské unii, ale když se to bude vytvářet neekologicky někde mimo Evropskou unii, takže se bude doplácet vlastně hmm. nějaká ta jakási ten offset nebo prostě ten Rozumím, rozdíl té To, co si pak můžeme koupit, to vysátí třeba, tak, to, tak. A to To mě přišlo jako jeden z. Jakoby velkých nápadů, které by tohle právě mohl řešit ten tlak na ty výrobce mimo EU, který to dělají neekologicky. No a co je vlastně hrozný, je, že samozřejmě já nevím, to asi nemá cenu to nikomu dávat za vinu, ale že vlastně ty věci na to upozorňují už 30 let a když bychom před 30 lety začali, tak vlastně, jak říkám, jo, se vede takhle nahoru a teď my musíme vlastně jet uh, takovou tu jako... Uh, nejtěžší, jako když by člověk skočil helikoptérou někde jako na Mont Ibris a teď by to měl sjet jako na lyžích, jako jo. že jsme se mohli vydat jako mnohem, mnohem, mnohem s naší, cestou postupnou, že jo. s tím jakoby třeba s tou dekarbonizací a teď jsme se prostě dostali do toho stádia, že jsme to jakoby ignorovali a vlastně pořád se ty my se zvyšovaly a teď teda nás čeká taková jakoby relativně strmá cesta, ale pořád je to lepší než cokoliv jiného. No, kolik dáváš procent na to, že se tvůj subjektivní odhad nám to povede to dostat někde kolem těch 1,5 a půl, a nevystoupíme dva a víš? Uh, tomu dávám tak 5%. Já že si to myslím, to povede. že to bude těch. No, že si to povede. Já si myslím, že tě, ta dva, ty, dvě jsou mnohem, ty dva dvě jsou ty dva mnohem realističtější. Mm. Bohužel jsou uh, jako jedna z věcí, kterou třeba ten IPCC panel nepočítá jsou vlastně přirozené uvolňování oxidu uhličitého do atmosféry a to je jako z mokřadů, z permafrostu nebo z požárů. A to jsou věci, které se uvolňují přirozeně, ale zároveň jsou jako zesilovaný těma tím, tím, no, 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 a tím, mm -hmm. že vlastně, no, tím, tím, že vlastně člověk, tím, je, že je víc sucho a víc horko, tak, se, tak, jsou požáry, ty se nedají úplně modelovat, protože oni vlastně, ta škála se jako, se, dají se parametrizovat, ale nedají se modelovat. A to samé uvolňování spermafrostu a to jsou věci, které Pořád dneska jsou řádově, já nevím, i při těch nejhorších událostích, třeba řádově na úrovni, já nevím, třeba uvolňování skleníkových plynů Českou republikou, jo. Mm -hmm. ale, ale už se počítá s tím, že třeba to uvolňování permafrostu by mohlo hrát jako třeba desetiprocentní roli za nějaký, mm -hmm. kdyby se třeba oteplo nějaký ty dva, tři stupně, jo. Takže to jsou věci, jako kdy se to může trošku zhoršit a vymknout nám kontrole, jo. A bohužel se ukazuje, že některé ty. A třeba některé ty modely předtím většinou byly jako konzervativnější a vlastně predikovaly jako ty, ty optimistické scénáře z toho IPCC těch minulých jsou dneska vlastně ty, respektive ty nejhorší scénáře jsou dneska ty střední scénáře třeba, mm. anebo i ty optimističtější. Jo. Bohužel, jako, že spíš, jako, spíš to odhadujeme jako špatně ve smyslu, že jak lidi říkají pořád, že ty věci strašejí a že říkají s extréma mm. má, nic se nestalo, tak ono se to děje spíš obráceně. No. Já se tě zeptám na moji takovou průpovědku, kterou mám, mysli je vlastně pravdivá. Já vždycky říkám, že současné tři generace, co žijou, to můžu ještě odvrátit a ty následné tři generace, co budou žít po nás, tak to budou mít buď to extrémně těžký nebo vůbec nemožný. Je to tak, že dneska, když má někdo děti, tak jeho děti nebo respektive jeho vnoučata už možná budou žít na planetě, která bude jako hodně jiná v porovnání třeba s naším dětstvím? No určitě, no. Už jako my asi zažíváme jiný zimy, než zažívali, jako, nebo teď děti zažívají jiný zimy, jako uh, méně takových těch chladných dní, ale rozhodně, no. Ty změny budou jako velký, protože vlastně tím, jak se otepluje, tak se ta frekvence těch, já nevím, třeba desetiletých událostí násobí jako v tom nejlepším scénáři třeba 1,4 krát anebo až 9 krát. To znamená, že události, které se objevují jednou za 10 let, se najednou můžou objevovat 9 krát za 10 let, že se stanou tím standardem. Hmm. Třeba v Evropě byla uh, Zemřelo asi 75 tisíc lidí na horkou vlnu uh, v roce 2003. Mm. A to teda taky jako nejvíc umírají vlastně staří lidé a nejvíc umírají v noci, protože to tělo se nedokáže vlastně jako přes den třeba, když je člověk horko, tak se někam schová nebo si vezme nějaký led. A bylo to taky do určité míry tím, že dneska jsou takovýhle vlny veder, ale ty lidi jsou, nebo i ty města jsou na to trošičku líp nebo se o tom víc jako zmiňuje, takže třeba těch lidí tolik neumírá, ale dneska vlastně to, co bylo tom, tím nejví, tohletou vlnou, která zabila tolik lidí, je dneska a brzo bude vlastně jako průměrnou, průměrným létem. Jako, jo, jo. Takže samozřejmě tyhle, ty, takže se nám to hodně posouvá a samozřejmě na některých místech jako ty dopady jsou výrazně citelnější než někde jinde. No. Takže určitě ta země se proměňuje a určitě se ještě bude proměňovat. Hmm. Je to vidět, že i na těch extrémních vedrech, které byly třeba v Kanadě. Na druhou stranu. na extrémní, vesnice. celý vesnice, na druhou stranu extrémní zimy, které vlastně byly loni v Chicagu, bylo minus já nevím 50 snad. A tohle jsou ty extrémní případy, které se budou jít daleko častěji, ty říkáš, jako, že v tom rozmezí až, až třeba devětkrát častěji. Jako... Jasně, no, když by se třeba oteplo nějaký 4 stupně, ano, a takový ty stoletý události Aha. můžou být třeba jednou za deset let. Je to tak, no, a, a, je to taky hrozně důležitý, a to já vždycky říkám v té vědě, že my nemůžeme dát na ten jako selský rozum, nebo ten common sense a pocit. Jo. Třeba hodně lidí by řeklo, včetně mě, že letošní léto bylo relativně chladný, ale bylo to nejteplejší léto v Evropě, vlastně v měřené historii. Že třeba zrovna u nás jako by se teď, ty, extrémy úplně moc jako neprojevily v, letošní, v letošním roce, jo? ale třeba všude kolem nás, jo, jak říkáš, v Řecku, že jo? obrovský požáry v Turecku a v té Kanadě byly prostě ty neuvěřitelné vedra. A paradoxně i ty věci, jako že třeba u nás Duben byl spousta sněhu, nebo že právě do Chicaga, do té východní Ameriky jsou taky tyhle ty pády toho mrazivého sněhu je taky právě způsobený tím, že se otepluje Arktida a vlastně vlivem tam vlastně těch atmosférických proudů, že tam dochází k tomu, že se prostě zeslabuje, že už nejsou tak velký rozdíly mezi vlastně tou Arktidou a těma nižšíma nadmořskýma, nižšíma zeměpisnýma šířkama a dochází tam vlastně k vpádu tohohle toho ledového vzduchu častěji, což zase je přirozený. A tyhle ty extrémní události jsou přirozené, ale jsou vlastně zvýšila se jejich intenzita. To znamená, že když třeba prší, tak prší víc a prší častěji, a prší intenzivněji ty bouřky a jejich frekvence. No, a pak jsou asi věci, které, když se stanou, tak už nepůjdou vrátit. Vy třeba, co říkala, vymírání korálu, tak když mm. vymřou, tak asi se takový velký bariérový útes asi těžko bude obnovovat. To samý tání ledovců, když jednou roztajou, tak asi jako to hned tak nezmrzne. Já to vidím v Alpách, když, když si vzpomínám jako dítě, když ty porovnám fotky, když jsem tam byl jako dítě a jak teďka, tak je vidět, že těch ledovců tam výrazně míjí. Tak co, co jsou ještě ty nenávratné věci, které můžeme jakoby ztratit? Jako, jako ne nejenom jako lidstvo, ale jako <laughs> prostě celá, celá planeta. No, jak říkáš, třeba do toho roku 2050 zmizí polovina alpských ledovců, tuž. To už je prostě daný. To teď, jako i kdybychom teď byla apokalypsa a přestali jsme uvolňovat cokoliv, tak to se prostě stane. A do roku 2100, podle toho, jak se bude, může být jako 90%, že už budou jenom prostě někde na špičkách těch alpských ledovců. Gronsko je překročilo takový tenhle ten tipping point. To znamená, že i když se nám podaří zakonzervovat tu teplotu, tak ono bude tát ještě stovky, možná tisíce let, jo, že do, za určitou hranou. A teď je trošičku jako, nejtoří válka, ale boj o východu, teda Ant západ antarktický štít, kde ten je taky jakoby blízko nějaký hraně toho zvratu, tam jsou dva ledovce a Munzenově moři jako velký, který jako otávají poměrně rychle a když by se tam otepla teplota 1,2 stupně, tak překročej nějaký tenhle ten bod zvratu a začne to hodně otávat a dokonce tohle už započítala ta IPCC zpráva jako jeden Scénář, který je doufejme velice nepravděpodobný, nebo nepravděpodobný, ale potenciálně možný, že by došlo právě k rozpadu mm -hmm. ledovcového štítu v Antartídě a pak by se mořská hladina zvedla až o dva metry, to dvakrát tolik, než je ten nejhorší scénář, který se predikuje. No a další takovéhle věci jsou, jsou to samozřejmě, no jako pro nás jsou to třeba nějaké, co se týče těchto těch jak si říkal, ty korály a obecně prostě nějaký tyhle schránka, ty schránkatý organismy, protože oni potom vlastně ten, ten, ten ta mořská voda, která má v sobě moc oxidu uhličitýho, tak se to vlastně přeměňuje na takovou jako slabou kyselinu uhličitou a to vlastně znemožňuje těmhle těm organismům si vytvářet schránky. No a jako jeden z příkladů jsou třeba lední medvědi, který, kteří by mohli jako ta jejich populace se snížit na nějakou třeba jednu třetinu, dvě třetiny, protože mořský led ten vlastně máme přímá měření od roku 78, tak on ustoupil o polovinu arktický let jako na moři, který se vytváří. To je 13% za dekádu a už teď taky právě ta IPCC zpráva predikuje, že léto bez mořského ledu, to je září, uvidíme určitě do roku 2050. A pokud by vlastně byly třeba ty nejhorší scénáře, tak vlastně to léto bude bez toho arktického ledu prakticky každý rok, jo, jo, nebo jenom s takovým tím roztrhaným ledem. A, no a Potom jsou samozřejmě takový, jako tam asi ty nejdůležitější boty v Radotu jsou, co se týká nějakých jako, atmosférických cirkulací a proudění a těchto těch, jako, věcí, ale samozřejmě teď přemýšlím a jako jakoby ta ztráta. Uh, no, uh, těch strát můžeme docela hodně, teď zrovna mi úplně uh -huh. <laughs> jako, konkrétně napadá. Co děláš pro to, aby si z toho neměla tu uh, takzvanou uh, klimatickou úzkost, nebo uh, jak se tomu říká, klimatický žal? Klimatický žal, uh, No, tak já jsem vždycky byla ten, takový ten optimista, co prostě věřil, že vždycky, jako, hele, když tady byl ten Hitler, lidi se spojili a bojovali proti němu a tak dále. Takže jsem vždycky věřila, že lidi ze všech takových těch jako katastrof se nějakým způsobem dokázali prostě jako spojit a vypořádat se. Teď, když to vidím, tak s tím začínám mít trošku jako mírné obavy. Asi, co je pro mě důležitý, je, že na jednu stranu si myslím, že to je hrozně těžký a to, co mě třeba udržuje v nějakém optimismu, je, že mě vlastně láká ta představa toho jako do určité míry nového světa, toho, co se třeba hodně lidí děsí. Mě třeba láká ta představa, že bychom měli to maso z laboratoře. Mm -hmm. jakože že bych se mít sejti ty výčitky, když si dám ten steak jo. a takhle, jo? že prostě Aha. to nemusím řešit. Jako dneska vím, že jako to tohle prostě nevyřeším, uh, takže to jako, jo, a to, že prostě ten Protože si myslím, že by to byl i svět, který je takový nějakým způsobem spravedlivější a jako etičtější nejenom vůči teda prostě jako jiným lidem a práci jiných lidí, ale i vůči jako zvířatům a prostředí, jo? Takže nebo to, že prostě teda bychom přišli prostě od těch fosilních paliv a už by tady nebyly prostě ty továrny s těma komínama, jo. Já to nechci teď tady uh, ukazovat jak, nějakou, nějakou, ideální jako socialistickou společnost nebo tohle, ale prostě mě třeba ten vývoj těch nových technologií, do kterých se prostě bude investovat a těchto těch nových možností a že prostě spousta těch věcí, které nám dneska už třeba neslouží a míry nám sloužily, jako spalovací motor sloužil nám skvěle a díky tomu, že jsme mohli produkovat ty fosilní paliva, jsme zbohatli a mohli jsme prostě se vyvinout jako společnost, jak jsme se vyvinuli, tak dneska zase třeba můžeme přejít na něco jako jiného a lepšího, co nám třeba umožní jako žít v lepším světě. Je to přijde jako taková jakási morální zkouška dospělosti lidstva jako takového, jestli vlastně dokážeme spolupracovat, jestli dokážeme prostě přesně být empatický vůči lidem, kteří jsou třeba na druhé straně planety. A ty jsi říkal, spoustu těch příkladů, které ukázaly, že to zafungovalo. Porazili jsme Hitlera za COVID. rok, rok a půl Možná. máme vakcínu na, na covid. Mně něčem tak klimatická změna přijde právě daleko komplexnější, mm. že ten covid máš vakcínu poměrně jako, nechci říct jednoduchou technologii, ale vlastně máš jako jedno řešení a, a jako no. hotovo, když to u klimatický změny to nevypadá, že by existoval nějaký tady jako ta sil, silver balit nebo prostě ta jedna jediná věc, kterou by člověk udělal a bylo by vyřešeno. Což je zvláštní, protože hodně ty jako popírači a to i mezi věci právě upozorňují na to, že je tady nějaká magická, prostě velká lobby, která tlačí vlastně tuhle tu klimapolitiku. A já furt jako nechápu, na čem by jako vydělávala, jo? protože přesně jak říkáš, jo? dejme tomu, u toho covidu můžeme říct, že prostě to stvořila nějaká farma, firma, která vydělává na té vakcíně. Jo? Jako je to nesmysl, ale yes, prostě ne. do určité míry si to umíme představit, a. jo? něco takového. Ale u té prostě, u řešení klimatické změny žádná takováhle věc jako není. Tady nikdo nepropaguje jednu technologii nebo něco, no. jo, že jo, to je spousta prostě, tady není nějaká jedna firma, která by vyráběla větrní elektrárny nebo něco no. takového, takže určitě tam to není a a určitě se nebudeme shodovat na věcech e, typu jako mitigace, to je mitigace, je znamená, že se budeme snažit zabránit tomu, aby se vlastně, e, jako tomu uhličitého a adaptace, jo, třeba jsou prostě adaptace tím, že prostě budeme vědět, že budou častější záplavy, tak se na to prostě na tohle připravíme. A obojí je nutný. Mm -hmm. jako třeba to, že a hodně lidí třeba, který jako i třeba mezi vědcema českýma, co jsou klimaskeptici, tak jsou lidi, kteří naopak se soustředí na ztrátu biodiverzity. A oni mají někdy pocit, že ty klimatické opatření typu řep, já nevím, že jsem prostě začali přemýšlovat mm -hmm. biopaliva, vlastně ničej biodiverzitu, což mm -hmm. mají pravdu, jo. a, a, a proto prostě třeba prostě to, v jaké katastrofálním stavu je naše půda nebo i prostě naše třeba podzemní vody, tak hraje roli, jak moc se vlastně tak uh, o to citlivější jsou na nějakou jako změnu teplotní. Mm. Že? To znamená, že tam hrajou roli jako oby, obě, strany. od Čím budeme mít jakoby přirozenější ty ekosystémy, které budou prostě schopný se vypořádat jakoby s většíma prostě těma extrémama a větším teplem, tím budou rezilientnější. Že? lidi, my si to jako dokážeme nějakýma těma, že my jsme schopní žít od tropů prostě po, po, Arktidu, takže my jsme schopní se třeba, člověk je schopný se relativně jako přizpůsobit, že jo, když samozřejmě budou určitý oblasti, kde třeba bude ta teplota, vlhkost tak vysoká, že to už bude prostě jako challenge pro to lidské tělo. Ale budou to a ve spoustě zemích prostě se budou třeba soustředit trošičku víc na nějaký ty konkrétní adaptace, protože to bude vydávat větší smysl, jo? protože prostě už tam nějaký ty věci, nějaký ty změny jsou, Uh, jsou takový, nebo jsou naopak země, které prostě jsou zvyklé na nějaké jako velké výkyvy, nebo prostě nějaké častější věci Japonsko, klasicky prostě uh, tam, tam prostě uh, má častější zemětřesení a takovéhle věci. V Americe jsou prostě zvyklejší třeba prostě na hurikány a tak dále. Takže jsou prostě oblasti, které jsou uh, třeba prostě lidi tam už žijou jako zvyklí, jako adaptačně takhle. Jo. A, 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 je to prostě otázka, ale rozhodně tam není vůbec žádný jako jedno konkrétní řešení. No. Uh -huh. To jediný vlastně společný je to, že v podstatě je tam ta korelace mezi tím akumulovaným množstvím oxidu uhličitého v atmosféře a tím, jak se otepluje. To opravdu víme jako od roku 1896 od Arhény a ještě předtím jako byly i na to studie mnohokrát prokázaný laboratorně vším. Víme, že to CO2 se zvyšuje a že prostě si nemůžeme dovolit jako zvyšovat, věč, pořád jako přidávat vlastně ty skleníkové plyny do té atmosféry, protože jinak se bude prostě země oteplovat a oteplovat. Já jsem to kdysi popsal uh, jako efekt deky, jo? že čím silnější se vezmeš deku, tím tě tí je teplej, hmm. tak čím je víc skleníkových plynů, tím se hmm, více otepluje země. Uh, co já jako jednotlivec, jako ideálně, kdyby si teďka řekl, OK, se vším, co říkáš, souhlasím a mám jako nějakou energii svoji, která mě zbývá třeba jakoby, času, tak co uh -huh. já bych mohl teďka nejlíp dělat pro to, abych pomohl to odvrátit? Jako jo, tak úplně nejlíp je jí teda volit ty jako lidi a strany. Prostě, protože to je jako systémová věc, která se musí řešit systémově. Ty no, svoji. Jsi... V Česku, kterou? Nebo, pardon. Dobře, jo, ale tak ti do toho skáču, jo, ale já bych hrozně rád přesně tohle z jako. Jo, dobře. To, a tak máme jen tady jenom ty zelený a ty ostatní to skoro ne. neřeší. No, ale ty zelené se nedostanou do sněmovny. No. To znamená, že těm, můžete, těm je bude lepší třeba poslat peníze a podpořit je tak, pokud jsou vám sympatičtí, no. protože prostě oni teď hrajou jenom o ten příspěvek vlastně. Uh, za ty voliče, že jo? Takže prostě si myslím, že je mnohem lepší volit jednu z těch demokratických koalic. Oni stejně plánují jít spolu do vlády, takže si myslím, že to určitým mír je to jedno. Jako jedna je, um, jedna má to téma jako ty klima změny jako výraznější, uh, uh, to je ten Piráti starostové, že jo, víc než třeba prostě uh, ta koalice spolu, ale myslím si, že jako obě volby jsou prostě. Uh, něco jiného než prostě agrofertizace České republiky. Uh, my to vidíme, že i ministr Havlíček se snaží jako v podstatě všechny tyhle ty věci, kterým jsme se zavázali jako, jako, jako Česká republika, uh, kolik my máme snížit ty emise, tak on v podstatě třeba jede spíš na ten čas, že bychom měli být uhlíkově neutrální třeba do roku 2050, ale mnohem důležitější, jako kolik vlastně toho uvolníme do té doby, jo. že je mnohem, i kdybychom byli třeba u neutrální až 2060, ale začali bychom to post jo, jo. snižovat a snižovat je lepší, než když budeme prostě pálit, co můžeme a pak to jako zatrhneme, protože prostě devoty akumulovaný jo. oxid uhličitej. No a co může dělat jako jednotlivce, Kromě toho, že bude prostě volit lidi, kteří jsou nějaký jako racionální, rozumní a soustředí se víc na tu kooperaci mezi těma národama, než na nějaký ten nacionalismus. Uh, tak potom jsou jako samozřejmě taky určitý věci, jako že třeba další, kdo má jako velkou, velký vliv, jsou třeba nějaký jako velký finanční domy. Jo. Uh, mm -hmm. A, třeba jako, uh, nám můžou být sympatičnější ty, kteří se třeba rozhodli už jako neposkytovat třeba půjčky těm třeba fosilním společnostem a naopak ty, kteří se třeba snaží jako Jo, protože to, je jako, to, to pro ně hraje velkou roli, že jo? to je obrovská, jako, jako, obrovská věc. No a potom na takový úplně individuální úrovni, jak říkám, jo? Jako, lidi by si tohle neměli brát za vinu. Jo? Jako, neměli by si brát za vinu, že si dají steak, že jedu někde autem, že letí letadlem, protože to prostě takhle to není. Jo? Jako to, když jako já půjdu do jeskyně, budu mít minimální uhlíkovou stopu, tak si nic na světě nezměním. Bude to pro mě jako strašně jako těžký, a pro tu planetu to nebude moc znamenat. Jo. Já bych to možná přirovnala k takovému tomu, jako, já nevím, za komunistů, že jo, nebylo jednoduchý být jako disident, jo, jo. A člověk se musel rozhodovat, že jo, to bylo prostě to morální rozhodnutí mezi tím, teda být věrný těm svým hodnotám a ideálům, ale třeba jako poškodit svoji rodinu a svoje děti, že jo. jo, jo a, t, jakoby, a, a to tohle to prostě, co se týče té tý klimatické krize právě jakoby prostě si myslím, že v to úplný jako dizidentství ve smyslu já teda ty lidi obdivuju, co jsou třeba schopní jako opravdu jako Nelítat se, třeba. Nemůže. No, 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 nebo se všechno jako po všechno zajímat, tak a opravdu si hledat jako mm -hmm. který tyhle ty potraviny jíst, a který nejíst, ale nemyslím si, že je to to řešení a ještě uh, jsem chtěla jednou věc říct, Mě se líbí, když ty mluvíš třeba o té prokrastinaci nebo o těchto těch věcech, ty mluvíš, že prostě máme jenom určitý množství rozhodnutí, které jsme schopni jako denně dělat, že jo? jo, a prostě je, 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 lepší si to zjednodušit, jo? To znamená, že já když přispívám na nějakou charitu, tak prostě, že jo, teď prostě třeba vidím něco, namotivuje mě to a je lepší, prostě dělám si jako na to nějaký research a vím, že je to opravdu jako kvalitní charita, a že se rozum na ní přispívá, tak je lepší si udělat nějaký ten trvalej Třeba příspěvek, a už to můžu vypustit z hlavy. Jinak každý, den, každý měsíc třeba budu bojovat s tím. Teď mi přijde ta výplata, a teď mám platit ty charity, a teď nevím, a teď se najednou necítím dostatečně jako hrdina. A furt, jako by to musím řešit. Že? A, a, a to samý prostě, že trošičku se ten stát u nás a i vlastně ty fosilní společnosti se házely tu zodpovědnost za nás. A teď já bych měla prostě furt kontrolovat, jestli tedy opravdu jsou ty potraviny fair trade, jestli opravdu to pochází z nějakého ekologického země. A te, to by si člověk jako zpláznil, že? Proto teď jako. Abych nemusela mít tyhle ty věci, tak se snažím soustředit prostě na společnosti, kterým v tomhle jako věřím, jo, jako že prostě víš, že já třeba, že jo, tak lidi vždycky říkají, že nechtějí mít věci jako moc regulovaný, ale nejsem si zjistila, že to je vlastně pravda, jo? já třeba jako, já, nevím, já, když jdu do restaurace, já sice vůbec nevím, jak to funguje, ale vím, že je nějaký systém, nějaká hygiena, která nějakým způsobem kontroluje nějaký jako, řád. Neznám lidi, kteří se jako, v restauraci, já vůbec nevím, jestli chodí nějaký kontroly nebo nechodí, ale tak nějak jako, spolehám no. na to, že něco existuje, co to vlastně jako, reguluje, že já se trávím tím, že půjdu jako, do restaurace. A proto prostě já se teď třeba soustředím, že my oba jsme trošku jako, spolupracovali s asociací společenské odpovědnosti, která třeba schrnuje jakoby, hodně tyhle ty firmy a společnosti, které se jako, zavázely prostě k tomu, nejenom k tomu, že se snaží nezatěžovat tu planetu, ale i prostě třeba ty lidský zdroje a ne, prostě nepřispívat mm -hmm. nějakému tomu jako horšímu prostředí, tak se snažím prostě podporovat, protože prostě to potom jako nemusím řešit. Mm -hmm. Ale zase, a to možná taky bude takový příklad z toho Sama Harrisa, který my máme rádi, on vlastně dává ty příklady toho, jak že my měli žít v systému, kde je to lehký být dobrým člověkem. Aha, přesně jo, tak. Jo. Ano, jo, Protože prostě on, on, dává za příklad, já, bych, jako, který je prostě z Ameriky, který není možná svěnoplatný, ale dejme tomu, když je člověk třeba pod Talibánem nebo žije je někde v Severní Koreji, tak je hrozně těžký být jako dobrým člověkem ve smyslu, že třeba, já nevím, Tomáš Ecler, který píše o Číně nebo Nina Špitálníková o Severní Koreji, to ukazuje, jak jsou tam ty lidi hrozně bezohlední. Za, tě, za těchto těch režimů. Protože, třeba. No, ale i vůči ostatním, jako, no. jo, nebo že nedokážu vlastně nikomu pomoct, protože to prostě ani nejde v tomhle tom režimu, nejde jako být vlastně dobrý člověk, ať už jako ekologicky nejde podporovat hmm. nějakou kulturu za talibánu, prostě když to, tvoje dítě prostě se rozhodne jako odejít od islámu, tak ty máš povinnost ho prostě jako zabít a jsou to prostě systémy, které jsou nastaveny tak, že je těžký hmm. jako žít jako nějakým spravedlivým světě. No a proto chceme systémy, kde je to jako jednoduchý, že jo? kde prostě vím, že třeba všechny ty vajíčka, co jsou v obchodě, nejsou z klecových chovů a nemusím to řešit, protože je to prostě nastavený Jasně. nějakým způsobem. Systemový no, řešení. Na systémových řešení, přesně, no. kde, kde prostě já nemusím furt každý den s tím bojovat, já nemusím prostě třeba svoji rodinu vystavovat nějakému nepohodlí, protože prostě to chci dělat nějakou tou jako Jasně. šetrnější cestou. Takže možná i cesta je uh, nějaký trošku i aktivismus v tom uh, zviditelňovat tady ty Ani. organizace, firmy, které to Ani. dělají dobře možná se o tom víc i třeba bavit s těmi politikama. Jako, mm. o, sice to je utopie, jako jít a vysvětlit to Havíčkovi nebo Babišovi, ale možná je to i to, co bychom možná nad tím měli přemýšlet. to, jako, Chodit, chodit jako a vysvětlovat, protože třeba by bylo nejjednodušší to někomu z takových lidí vysvětlit aby, mm. a dostat ho jako na tu stranu. No jasně, no. Možná utopie, že jo, ale, <laughs> ale zase děláme to, brainstorming. Jo, jako. Je to, co mě, co mě třeba překvapuje, že že jo, když se mluví o elektromobilitě, jako, eh, tak prostě Češi nenávidějí elektromobilitu, nebo mám pocit, že prostě je to takový jako tady ožahový téma. Ale když se podíváme na ty automobilky, tak jako většina těch automobilek se k tomu zavázala a evidentně s tím jako nemají problém. A ty biznesy často v tomhle by teda, pokud prostě ty vlády třeba nějakým způsobem do toho nejdou, tak můžou do toho jít třeba ty biznesy, anebo třeba města. Města jsou často jako spousta měst, jsou třeba i relativně jako nedemokratických systémech jsou třeba takové jako silný jednotky, oni mají poměrně hodně financí a jsou schopní být třeba nějakým lídrem demokracie nebo lídrem nějaký změny třeba v některých oblastech, jo? takže třeba prostě zavážou k nějakým, k nějakým takovýmhle věcem. Poslední část rozhovoru vždycky věnuju hostovi, je to takový osobnější, tak já bych si je chtěl zeptat, jaký jsou tvoje nějaké životní hodnoty? Jo, bude rozdíl mezi tím, který já považuji za důležité, si tak skutečně řídím. To uh, jsou tak dvě dobře. ano. Dobře, tak. <laughs> tak já bych asi takovou jako nejvyšší dala je morální integrita. Uh, to mm -hmm. znamená jakoby v podstatě zastávat ty hodnoty bez ohledu na to, co se děje ve vnějším světě, i když to není lehký. Na druhou stranu, já musím říct, že já nej, nejsem v pozici, kde bych byla s tímhletím hodně často jako vyzývaná. Jo? Já nežiju za nějaký války, kde mám prostě mě někdo mučí a musím něco prozradit. Já nejsem novinář, kterýho se snaží někdo podplatit. Já nepracuju pro Agrofert a zároveň musím uživit čtyři děti. Jo? Jako, já za tolik jako nejsem, nepodlehám těm výzvám, ale myslím si, že obdivuju ty lidi a to jsou pro mě ty hrdinové, kteří dokážou si udržet tu morální integritu, ať se děje, co se děje jenom na to musím reagovat. My vlastně nevíme, jak bychom se chovali. Že jo? My si o sobě můžeme myslet, My jsme to, že jasně, no. bychom jakoby, morálně obstáli, ale otázka, jak bychom se chovali, kdybychom týdě, žili no. ve 30. letech v Německu, jasně, nebo jasně, a, no. v, že jo, v 50. letech tady, nebo... Já jako nikoho ne, jako takhle neodsuzuju. A jako samozřejmě já se to snažím aspoň udržovat v té vědě a jakoby třeba hmm. i v tom, jak jako prezentuju vědu, ale to je prostě strašně jednoduchý samozřejmě. No, pak potom... že jsi zmínila morální <laughs> integritu, pro mě to je taky jako jedna z klíčových no, no, no. věcí. můžeš tedy pokračovat. No, tak, a, a pak už jsou takový, který bych řekla, jsou na stejné úrovni, tak to možná taky budeme mít podobný. Tak to je ta racionalita a to kritické myšlení. Hmm. Aby se člověk nespolehal jakoby, na ten selský rozum a přijde mi, že to tý, jako hodně v té společnosti chybí. A, a, nebo spíš, jako, že opravdu lidi se na základě nějakých těch dojmů. A pro mě je to hrozně zvláštně. Možná mám trošku jakoby ty, uh, ty drátky v tom mozku jinak než nějaký ty jiný lidi, který, i když vidějí těch tisíce důkazů a tohle, tak to stejně pro ně jako není dost dobrý. A to, čemu věřejí, proto nepotřebují žádný důkaz. Hmm. Jo? A to je pro mě strašně těžký pochopit. A zároveň, uh, a to je druhý, je hrozně důležitá ta empatie a ta schopnost se vcítit do, něčeho, do někoho druhého. Že zase, by třeba teď jenom, jenom čistě nějaký tenhle ten člověk, který uh, prostě vidí věci úplně jinak a z jeho pohledu je to logický, mně to přijde absolutně nelogický, tak se jako snažím pochopit vlastně proč a umět se jakoby vcítit do toho druhého člověka a umět vnímat to, že je opravdu jako je jenom životní loterie a opravdu hrozný štěstí, že my dva jsme se třeba narodili tady v Praze a ne třeba někde v Syrii nebo já třeba jako žena někde v Sudánu nebo v Somálsku a vlastně je to jenom otázka obrovského štěstí. Samozřejmě nemůžeme vyřešit všechny problémy světa nebo takhle, ale uvědomit si, že prostě když jako to, že je na tom někdo hůř, není nutně jako jeho vina a nekoukat se na to takhle. Jo. Takže bych řekla, že, tam, že to bude ta racionalita, kritické myšlení, potom nějaká jako láska, empatie, jako, protože to jsou důležité a to jsou i ty největší motivátory. Jo. Že ty to máš vlastně i v té knižce o tom kritickém myšlení, že ty si můžeš prostě racionálně zhodnotit, proč se stávat brzo, ale reálně prostě tě musí něco silně motivovat nebo takhle. No a potom uh, určitě statečnost, jako to si myslím, že je prostě taková jako důležitá, nebo uh, což souvisí jak i, i s tou morální integritou vlastně se vším jako nebát se říkat tu pravdu a nebát se říkat, když vidím, že se třeba někdo k někomu nechová hezky a takhle, tak jako nebát se toho, nebo prostě myslím si, že statečnost a je důležitá, to je taky to, co obecně jako oceňujeme, že jo, hodně na jiných lidech. Wow, a... jsi jmenovala všechny tři hodnoty, které jsou nejdůležitější i pro mě no. a ještě ve stejném pořadí. Fakt jo. No, já to mám přesně. Fakt to, ale fakt jsem to Kritické myšlení to na prvním místě, Aha. druhý je právě nějaká empatie, já to říkám ego 2.0, ta nesubeckost no, no. a třetí mám uh, hrdinství, lomeno odvaha, mm -hmm. prostě mít, uh, vystoupit a stát se za těma hodnotami, když to je třeba nepopulární. Tak to jsi přesně popsal všechny tři moje hodnoty, které jsou. No, a já teď určitě jsem, já teď ještě přemýšlím, určitě tam jako jsou nějaký, který mě ještě napadá, trošku mě teď napadla, nevím, uh, sebereflexe, uhum. že to mi právě přijde někdy, této, jak jsem říkala, proč mám tu Alenu Šilerovou nebo tu Soniu Pekovou, uh, že je strašně jako je strašně snadný jako ztratit sebereflexy a možná to i vidím na nějakých těch lidech, kteří právě propagují ty dezinformace, že to maličko jako ztratili a oceň a jsem si vědoma toho, že tam máme všichni jakoby, tu slabou stránku v tomhle smyslu tom, a to slepý místo, že jo, u sebe. A proto je asi dobrý být nějaký oklopený lidma, který ti jako řeknou, hele, ty, teď už si ujel nebo ujela. A, a oceňu to na lidech, který dokážou být vlastně jakoby, taková ta jako skromnost, jo. A to, a skromnost jako s vědou hrozně souvisí, protože jako vědci, že jo, jsou málo, kdy si něčím jako jistí a málo, kdy to jako řeknou. A je důležitý vlastně se, ke, se vši, ke všemu jako přistupovat s určitou pokorou jako jo, že uh, pořád prostě uh, věcem úplně nerozumíme a můžou se změnit a pořád být Schopen, sebe sebereflexe a i když jsme třeba něco jako o něčem byli přesvědčený 30 let a projevili se jak nějaký jiný důkazy Uh, tak prostě na to přijít, že jo. Neznamená to, že jsme tady jako zahodili 30 let života, ale takže to je důležitý taky nějaká taková ta pokora a sebereflexe, no. Mm. Mně přijde, že vlastně u té sebereflexie je to aplikace toho kritického myšlení sám, sám na sebe. Na sebe no, což je to, což jako asi ani reálně úplně jako sám nejde. Ono vlastně. to i říkal Richard Feynman, že ten nejsnažší člověk, koho můžeš oblbnout, je, sa, je, je člověk sám. Že jo, jako no, to na to opravdu potřebuje jako člověk jakoby, asi i ty jiný lidi a potřebuje mi kamarády, který nejsou takový ty kývači, ale ty, co mu to řeknou. že jo. Jo. A Poslední věc a poslední otázka. Téma smyslu života. Tak co tvoje unikátní životní zkušenost, poodhalila, že by mohl být e, smysl života, nebo co ty považuješ za smysl tvýho života? Já bych řekla, že žádný smysl života není. Ve smyslu, jakoby v tom, když se na to kouknu úplně takým tím pohledem, co je smysl života nějakého Jelena nebo nás, mm -hmm. tak si myslím, že jako, já si nemyslím, že je tady nějaký vyšší princip. A tak trošku jako, já se jako miluju literaturu a miluji umění, na druhou stranu nechápu protože jako, jako, jak dokáže někdo strávit celý život tím, že řeší, jako, co je ten smysl života. Já si myslím, že jakoby nějaký obecní rovině a samozřejmě respektuju, že všichni to mají jinak, žádný tenhle ten smysl není. Takže smyslem života je vlastně prožít ten život a nebejt nějakou jako přítěží, ideálně nějakým způsobem přispět společnosti a prostě Úplně nestrapnit svoje rodiče nebo něco taky. <laughs> jeho, a potomky a takhle. Takže nějakým způsobem jako prožít ten život ideálně, aby člověk uh, něčím jako přispěl. Jo? Jakoby byl, ta, jeho, jako, uh, ta jeho činnost na té zemi byla spíš plusová než mínusová. Uh -huh. uh, a to může být prostě, to stačí nějaká maličkost. Takže myslím si, že když, i, i co se, když se lidi třeba ptají, jako, uh, co udělá s tou klimatickou změnou, tak si myslím, že jako, snažit se být dobrým člověkem a být dobrým v něčem i tím vlastně přispět té společnosti jo? a nějakým způsobem přispět i třeba k tomu řešení té jako klimatické změny. Takže pro mě je to, uh, no, pro mě samozřejmě takový to nejsilnější je jako přispět tomu, aby ten svět byl lepší, jo? což teda uh, jako vůbec nevím, jak by se mi jako nějakým způsobem podařilo, ale už to, že třeba prostě nějakým způsobem člověk může něco nebo někoho trošku ovlivnit, je milý, no. Já jako nemám žádný v tomhle velký ambice, ale myslím si, že to je takový ten a důležitý smysl života. Pro někoho to může být samozřejmě, že prostě třeba vychová jako děti, jako novou generaci, no. že pro, pro, hodně lidí je tohle velký smysl života, nebo nějakým způsobem dělají nějakou práci a dělají dobře a tím vlastně přispívají. No. Takže přispívat nějak užitečně. Asi a tak. nebýt ostudou pro své rodiče. <laughs> jo. Tak. To si myslím, že je krásný schrnutí na závěr. Já ti strašně moc děkuji za úžasný taky. rozhovor. Díky, že jsi přijala pozvání. Já taky, taky. Určitě si tě ještě pozvu, protože já jsem říkal, že bych se s tebou vydržel bavit ještě další tři hodiny. Já jsem se zapotila. <laughs> A máme spoustu určitě dalších témat, které jednou v dalším díle rozebereme. Takže díky a s posluchači děkuju. se loučím u nějakého díl, dalšího dílu. Mějte se krásně, ahoj. ahoj.